Čau, já jsem Richard ze Slevomatu a právě testuju peklo čertovina v Hlinsku. Brrr. Tak tohle je, dámy a pánové, do všech detailů vypracovaný pekelný dům. Můžete tady zažít prohlídku 12 metrů hlubokého, třípatrového pekla, anebo přímo Luciferova doupěte. Co ty se tlepí, zelenino? Já co čekáš na písemný pozvání? Nemáš se nič, psát neumím. A ten doma vůbec nic nedělal, to je typický gauča. V Luciferově doupěti, který je mimochodem fakt vymazlený, se dá dokonce i přespat. Konečně budete mít pocit, že někam fakt patříte, že jo? Nečetí se mi nás zatá, nekoupou elektřiny Luciferho, ale ten moderní, ale se kumprá se vším všudy, tak má i vanu, že jo? A jenže ona tato televize už moc nechytá, tak si koupil novou, že jo? Nebo můžete vyzkoušet žranici v místní restauraci, kde fakt dobře vařej. To jsem testoval nejvíc. No a nebo prozkoumat okolí místním koněbusem. Dva pekelní koně venku stojí a se vezou tě po okolí. Nudit se nebudete. S pánem čete! Zazvoň odvonec, pekla je konec. Děkujem. Děkujem za sledování. Náš kanál můžete odebírat tamhle v rohu nebo dole pod videem. Teď si ještě koukněte na tohle super video. A jestli chcete zkusit něco podobného, tak klikněte sem. Už to mám. Haló? Ty ještě loni bych prolez. Haló?